vítejte tady na mém kanálu. Já vám ukážu tady co a jak. A tady ten díl bude jakoby seznámení, co budu na tomhle serveru dělat, co naopak nebudu dělat a tak. Takže příjemnou zábavu a já jenom si tady safenu jeden Minecraft server, protože hraju Minecraft 1.5.2. Mám ho novej, takže možná i dneska natočíme let's play na Minecraft. Ale to možná je předbíháme. Uvidíme. Takže teďka já tady já si tam uložím, takže pardon. Hry. Minecraft servery. Takže to tu máme. Tak teďka vám ukážu co a jak. Moje jméno je Štěpán Bůžek a tohle je můj kanál. Nejčastěji budu točit hry, já vám to napíšu, na jaký hry budeme dělat let's play. Vytvoříme si nový Takže jako první hra těch her bude 6. Jako první hru, to jsme tady trošku načrtli a asi víte, co to bude. Bude to Minecraft 1.2, 1.5.2. Takže tak, tohle bude on. Jako další hra bude dobrá hra, ale bude to hra FIFA 13 s Českou ligou. Zatím já vám teda prozradím, za co hrajeme za Spartu. Už tu ligu mám rozehranou, nechci se začínat novou. No, takže uvidí, jako je to první sezóna, mám tam pár zápasů odehraných, takže takhle budeme hrát. Takže za Spartu, takže ani slávisti asi už je nemají rádi na začátku. To je jedno. Jako třetí věc budeme hrát NHL 09 upgrade na NHL 14. Takže to jakoby NHL 14, jen grafika je stejná, jako trošku lepší než v té 09, ale je to lepší se mi zdá, protože ta NHL 14, to jsou ty soupisky, už ty tváře hráčů, je to prostě víc vymakanější a bude to prostě lepší. Takže jako další hru, čtvrtou hru, budeme točit let's play na, to teďka nevím sám, jo, už vím, Tom Clancy Rainbow Six, tohle je luxusní hra, takže na to si taky udělám let's play. Ježiš, pane bože, furt to dělám takhle. Jako další hra bude jako další hra je Counter Strike Global Offensive. A jako poslední hra a hat-trick bude hra Mafia 2. Takže to jsou ty hry. Ještě mimochodem tady to nebude všechno, ještě nás čeká let's play na Euro Truck Simulator 2, to taky budu dělat. A pak tom ještě na Toma Clancyho, teda Tom Clancyho jsem říkal, sorry. Ale ještě Age of Empires, takže občas vykostím, ale ty hry nebudu točit tak častěji, protože nějak se mi do toho nechce. A
a tak. No prostě to znáte. Já se teďka ale připojím na ten Minecraft a jsem zvědavý sám, co to je za server, jestli bude lepší než ten předchozí. Já mám rád servery na Minecraftu 1.5.2, tam, kde je hodně lidí. Takže jako jestli znáte nějaký takovej, tak mi please napište do komentářů. A tak. Mimochodem, já budu natáčet i klidně přes kritiku, nebo když tam bude málo dislikeů, tak to dá hodně dislikeů a málo lajků, tak stejně budu natáčet, protože já to točím pro sebe, mě to prostě baví a nějaký debilové mi do toho nebudou mluvit s prominutím. Takže tak, tak to už se připojíme. Tady máme ten server. Musím se zjít. Takže už jsme tady. Promiňte, že jsem teďka nekomentoval. Díky. Tak. Teďka se to nedá komentovat. To je můj spolužák. Já si tady začnu stavět důmek. Tak, pojďte na tenhle server, já vám ten server normálně pošlu do chatu, pak vám ještě do popisku, pošlu do popisku vám pošlu můj face, můj ask, můj Twitter. No, všechno prostě možný. Tam budete mít. A to chci vidět, co No a pak tam ještě bude Facebook na Petra Pokorného, s kterým hodně budeme točit, toho si přidejte, ten bude mluvit líp, protože on už něco i namluvil snad, na YouTube má už pár videí. No jak mimochodem, je mi 12, chodím do základní školy Mendíků. Já si jim postavit nějaký dům, ale bohužel nevím kde. Ale fakt mi, když tak poraďte, i když se vám video nebude líbit, nějaký Minecraft server, protože já teďka z toho mého oblíbeného odešel a teďka hraju na tomhle, protože to je jen takový záskok.
Takže promiňte, že já strašně teďka nedabuju, protože je to takový těžký. Jestli někdy zkuste dabovat takhle mluvit v tom, když jsem dělal na těch Windowsech, tak to ještě bylo lehký, ale teď jakmile zapnu Minecraft, tak prostě se soustředím jenom na to a nevím vůbec, že ten natáčím pro mé lidstvo. Mě zajímalo, co je tady to nějaká džungle. Nějaký Tarzani tady. Hej, vaše mámy jsou tak chlupatý, že i Tarzan jim říkám. To byl samozřejmě jako vtípek. Asi už nebudu mít dobírat. Takže please odebírejte a tak. Za každý odběr, případně i like na profil. Jsem rád a to je zatím vše. Zatím čus.